Jiří Kunert, generální ředitel české pobočky UniCredit Bank, původně kariéru bankéře neplánoval. V mládí se chtěl stát filmovým režisérem. Láska k filmu mu ale zůstala stejně jako láska ke sportu. V mládí hrál fotbal a i když teď dává přednost tenisové raketě, nevynechává důležité zápasy svých oblíbených fotbalových klubů, Arsenalu a Chelsea. Vystudoval vysokou školu ekonomickou a první pracovní zkušenosti sbíral v bance ČSOB. Ta ho později převalila do Londýna. Do Čech se vrátil ještě před revolucí jako poradce na ministerstvo financí. Jeho další štací už ale byla Žimdobanka, předchůdkyně současné UniCredit Bank.